Včerejší seance se na finančních trzích nesla v poklidném duchu. Díky němuž dokonce implikovaná volatilita na S&P 500 zamířila zpět pod hranici 12 bodů. Trhy tak i nadále politická rizika spíše přehlížejí a zejména v USA pozvolna navyšují již tak vysoké zisky. Na devizovém trhu včera stála za pozornost hlavně situace na libře. Té sice krátce pomohly překvapivě dobré výsledky inflace, která zrychlila až na 2,7%. Už odpoledne ale libru dostalo pod tlak znovu téma Brexitu. Konkrétně pak další britské odmítnutí evropského plánu na řešení otázky irské hranice, která zůstává jednou z největších překážek na cestě ke vzájemné dohodě. Pokud jde o dnešní seanci, ta by na trzích měla být tentokrát bez velkých témat a i bez významnějších dat. Počítáme proto s podobným průběhem jako včera, který by dál mohl svědčit hlavně rizikovým aktivům a díky kterému by pod mírným tlakem mohl zůstat hlavně americký dolar.